Krásné odpoledne, Česká republiko! Zdravím všechny Čechy, Moravany a Slezany, kteří dnes přijeli sem na Václavské náměstí postavit se fialové bídě! Jedenáctého března jsme se tady sešli a od té doby proti nám jela kampaň z mainstreamových médií, lživá kampaň ze všech možných stran. Hali o nás Rakušan, hali o nás další a snažili se vrazit mezi nás klín, abyste sem dnes nedorazili. Ale vy jste ukázali, že jste jeden národ, jedna rodina, přišli jste sem a já vám za to děkuju. Zdravím všechny, kteří se na nás dívají online a nemohli z nejrůznějších důvodů dorazit. Přišly mi stovky fotek českých vlajek vylepených v našich oknech a na našich zahradách. Já jim za to děkuju. I vy, kteří tady nemůžete z nejrůznějších důvodů být. Děkujeme, že jste s námi. A dokonce nás údajně vysílá Česká televize. Pozdravíte je taky? Pojďme si hned na začátku říct, když nám dají pár minut, než pak předají slovo panu Máncovi a panu Pehemu, kteří o nás budou říkat, jak jsme dezoláti. Pojďme si vyjasnit pár věcí. Lhali o nás, že chceme jakékoliv násilí, že budou nějaké střety s policisty. Jediný střet, který byl vyvolán, který byl tím hlavním důvodem násilností při tom minulém setkání, způsobil nezákonný zákrok policie na základě přímého pokynu velitele zásahu. Pan Rakušan to ví a vědomě lže. A co se týče policistů, víte, mnozí z vás si určitě pamatují, když jsem 17. listopadu 2021 na Staroměstském náměstí vyzval policisty, aby se k nám připojili, protože pokud tak neučiní, tak si nakonec přijdou i pro ně. Jak prorocká moje slova byla, když za pár týdnů vydali vyhlášku o povinném očkování, a oni se museli, nebo byli nuceni podrobit se zdravotnímu zákroku pod hrozbou ztráty povolání. My jsme se tehdy semkli, spojili a já jsem zjistil, že drtivá většina z nich zastává stejné názory jako my. Oni jsou tady s námi, my jsme dokázali vybojovat to, že tu vyhlášku zrušíme a dnes jsme jim přinesli květiny, aby věděli, že jsme tady i kvůli nim a kvůli jejím dětem a já jim proto znovu z tohoto místa vzkazuji, pojďte s námi! A pak ohledně té ukrajinské vlajky, že zase by tady někdo chtěl jí strhnout. Ne, ne, ne. My tady kvůli tomu nejsme. My tady nejsme proto, abychom vyjádřili náklonost k jedné nebo druhé straně toho vojenského konfliktu. My jsme tady, abychom se postavili za naši zem a za naši Českou republiku.
My nechceme násilně sundat ukrajinskou vlajku. My chceme nenásilným občanským protestem sundat pětikoaliční vládu. Jakou demisi? Vy jste nezachytili signál Petra Fialy? Vždyť vám řekl, že jsme všechno zvládli. A víte co? On má pravdu. Oni zvládli udělat rekordní sekeru 166 miliard za jeden jediný kvartál. Oni zvládli udělat rekordní chybu v odhadu příjmů, kdy se sekli o 60 miliard. Oni zvládli protiprávně snížit valorizaci důchodů pár týdnů potom, co si sami navýšili svoje platy. Oni zvládli rozjet inflaci na úrovni 26% za poslední dva roky, čímž vás připravili o čtvrtinu všech vašich úsporů. Oni zvládli zdecimovat Českou poštu. A teď zvládli vyřešit cenu potravin tak, že nás poslali je nakoupit do Polska. Čekám, že do měsíce poradí důchodcům, kteří tam budou jezdit, na velký nákup se to prý vyplatí už i z Prahy. Čekám, že poradí důchodcům, kteří si tam pojedou koupit potraviny, aby si tam zrovna na poště vyzvedli svůj důchod, protože už jiná cesta pravděpodobně nebude. Oni dokázali vystrašit občany téhle republiky naprosto nedůstojnýma řečma o tom, že mobilizace je normální věc a že můžeme být cílem pro strategické útoky ruských jaderných hlavic. To je ten strach, který oni tady vyvolali, nikdo jiný. My strach nevyvoláváme, dělá to Řeka, dělá to Černochová a celá tahle jejich sebranka. Oni dokázali pokřivit právní systém této zemi, oni dokázali zavést cenzuru, jaká tady nebyla od roku 89. Oni dokázali to, že lidé se bojí říct, co si myslí, aniž by riskovali dehonestaci a ztrátu povolání. Současná kauza Davida Svobody je naprosto ostudou a já plně souhlasím s názorem předsedy Mezinárodního olympijského výboru Tomase Bacha, že jednání ministryně Černochové je zavržení hodné. A k tomu přidávám, že tahle emocionálně nestabilní ministryně obrany je v současné době největším bezpečnostním rizikem pro celou naši zem. Takže pokud má pan předseda vlády na mysli, že dokázali zdevastovat soukromé i veřejné rozpočty, že dokázali naprosto zásadním způsobem vyděsit velkou část naší populace, že dokázali potlačit svobodu slova a že dokázali zavést cenzuru v naší zemi, tak pak skutečně ano, pak zvládli všechno.
Než ještě předám slovo svým kolegům, tak bych chtěl odpovědět panu Rakušanovi, který nám řekl, že z našeho pódia nezaznívají žádná konkrétní řešení. My jsme mu je zaslali už 7. února, on se ani neobtěžoval si je přečíst. Dneska jsme mu je tady před zahájením naší demonstrace promítli, aby se je mohl prohlédnout v přímém přenosu, tak jako mnoho lidí, kteří tady dneska jsou. A pokud chce konkrétní rady, tak my jsme mu několik z nich dávali. V dubnu minulého roku jsme říkali 20. dubna, ať se připojí k Polsku a přestanou odebírat mRNA vakcíny. To, že nás neposlechli, stálo nás všechny 11 miliard korun a bude nás to stát ještě víc. Když zavedli zastropování cen, tak jsme jim řekli, že to povede k tomu, že část té elektřiny a těch energií zaplatíte z pravé kapsy a druhou část ze své levé kapsy, až vám zvýší daně, protože se rozpočet dostane v letošním roce do obrovského schodku. To jsme říkali hned v momentě, kdy vyhlásili to nesmyslné zastropování cen. A 26.10. jsem na svém facebookovém profilu napsal, že z té slavné windfall tax, z té zdaně, nedostane pan Stanjura svých smyšlených 85 miliard, ale ani jednu třetinu. Dnes už přiznávají, že dostanou sotva 28 miliard. Kdyby nás poslechli, tak tenhle stát a vyušetřil spoustu peněz, spoustu vašich peněz. Nedělají to a nemají zájem o konkrétní rady. Oni jediné, o co jim jde, je v tuto chvíli, podle pana Rakušana, je prosadit zákon o manželství pro všechny a za každou cenu prosadit korespondenční volbu. Jinými slovy, on nemá zájem udělat něco pro vás. On má zájem udělat něco pro sebe, aby se co nejdéle udrželi těch svých koryt. Jen o tom v současné době jde. Takže potom všem, když jsme se s ním chtěli dohodnout a když jsme nabízeli jednání a oni nás odmítli a neobtěžovali se nám ani odpovědět, už mám pro ně jenom jednu konkrétní radu, díky které opravdu pomůže naprosto zásadně téhle zemi. Seberte poslední zbytky své cti, uvědomte si, že na to nemáte a podejte demisi! Už 70% a možná více občanů v téhle zemi nechce tuhle vládu ve Strakově akademii. Už nechce lidi, kteří nám vládnou, ale chce lidi, kteří budou spravovat náš společný majetek. Už nechce lidi, kteří nám budou rozkazovat a přikazovat, ale chce lidi, kteří nám budou sloužit. A proto jsme sem dnes přijeli. Přišli jsme zde zcela jednoznačně říct, že my chceme demisi, a že my chceme náš stát zpět do rukou těch, kterým patří, a to jsou občané České republiky. My jsme se dnes sešli, abychom jim dali najevo, že v žádném případě v našem úsilí neustaneme do té doby, než konečně přestane naší zemi otravovat Fialová bída. Moc vám děkuji, že jste dneska přišli. Obrovsky si to vážím. Díky. A já už si teď dovolím pozvat na pódium svého
standardního moderátora Petra Vacka, který vás provede průběhem dnešní akce. A na závěr se sem vrátím ještě s jedním projevem, kratším, a pak už se vydáme na náš pochod k místu, kde se páchá trestný čin, k úřadu vlády. Děkuju moc a moc si vážím toho, že jste dneska přijeli. Máte můj největší respekt, mám vás rád, takže Česká republika! Zdravím zaplněné Václavské náměstí ještě jednou. A právě jsem říkal svým kolegům, že je strašně těžké mluvit po Jindrovi Rajchlovi. On totiž vždycky řekne všechno. A na mě tedy zbývá, abych vás ještě jednou svým jménem přivítal na dnešní demonstraci proti bídě a mám pro vás připraveno na úvod pár důležitých organizačních opatření. Prosíme, abyste všichni, jak jste tady, se nenechali vyprovokovat kýmkoliv, kdo by chtěl narušovat naše dnešní shromáždění. Jsou tady s námi příslušníci Policie České republiky a naše organizační služba. Prosíme, dbejte jejich pokynů a kdykoliv se kdekoliv objeví někdo, kdo by chtěl toto shromáždění narušit, prosíme, vytvořte kolem něj kroužek, označte je jako provokatéra a zavolejte příslušníky Policie České republiky, případně naše organizátory. Další důležitá věc. Máme zde zdravotní službu, jsou označeni zeleným křížem. Prosím, kdyby se někomu udělalo nevolno, či měl nějakou zdravotní indispozici, volejte naše zdravotníky. A poslední věc, prosím, snažte se vytvořit průchody kolem domů, snažte se uvolnit chodníky, proto, aby mohla případně zasáhnout zdravotní služba, pokud by to bylo potřeba. Takže prosím, ponechte volné uličky na chodníků vedle domů. A nyní je mou příjemnou povinností pozvat na pódium našeho prvního řečníka. Přichází ostravský rodák a patriot, student Ostravské univerzity a hlavně zástupce mladé generace, kterému to není jedno. Pan Matěj Gregor. Já vás všechny moc zdravím a děkuju, že jste dnes dorazili, že jste dorazili už po druhé v posledním roce, po třetí na Václavské náměstí vyjádřit svůj názor na současnou vládu. Nemohl jsem si nevšimnout těch argumentů, které zaznívaly po naší poslední akci, kdy se konkrétní, trefné a hlavně pravdivé argumenty snažila vláda a provládní média smést jako proruské lži, jako propagandu a udělat z nás lháře. Když se podívám na Václavské náměstí, vidím desítky, možná stovky českých vlajek. Když jsem před malou chvíli viděl provládní demonstranty, kteří přišli vyjádřit nesouhlas s námi, a to je v pořádku, tak na jednu jedinou českou vlajku jsem napočítal 10 ukrajinských a 15 unijních. Je naprosto jasné, komu jde o zájmy České republiky, komu jde o to, aby se v naší zemi žilo dobře. A pojďme se společně podívat, jakými argumenty a jakou ignorací se nás snaží vláda zamést. Odmítá jednat se zástupci těchto demonstrací, odmítá jednat s vámi. Vláda stěžuje vaše životy, zvyšuje daně, snižuje životní úroveň nás všech a odmítá se s náma bavit.
Jediné, na co se provládní média zmohla, byla kritika nás všech, kritika našich představitelů. Místo, aby se řešilo, co tady zaznělo, aby se řešila konkrétní řešení, jak zlepšit krizi, do které nás tato vláda dostala, řeší se, jaké nosíme boty, jakými jezdíme auty, odkud jsme, co říkáme, nebo jak chodíme oblečení. Chodí si nás tady novináři provládních médií fotit, snaží se nás zesměšňovat, ale přesto jsme opět zaplnili Václavské náměstí. Jste skvělí! Dnešní demonstrace je totiž hlavně ukázkou vytrvalosti. Ukázkou toho, jak důležité je vytrvale a kontinuálně pokračovat v odbojové práci a v opoziční práci proti vládě. Mohou nás zesměšňovat, mohou se snažit znepříjemňovat nám život, mohou se snažit vyhrožovat a dezinterpretovat všechno, co tady zazní. Ale to nejdůležitější je, aby ta energie, kterou mezi sebou máme, aby ta myšlenka, pro kterou to děláme, zůstala stejná. My všichni, kteří jsme sem dnes dorazili, jsme nepřišli podpořit ani jednoho z řečníků. Neděláme si tady fanklub jedné politické strany. Zastupujeme hodnoty, zastupujeme názory, vyjadřujeme nesouhlas s touhletou vládou, ale hlavně vyjadřujeme lásku, obavu a chuť bojovat za Českou republiku. Mluvím často s vámi všemi, s lidmi zkušenějšími a staršími, než jsem já. Já jsem ještě moc mladý na to, abych porovnával minulé režimy, abych porovnával jiné země. Ale když slyším lidi, kteří v době sametové revoluce chodili bojovat proti komunismu a říkají mi, že po 30 letech opět cítí nenávist k představitelům naší země, opět cítí tu nepříjemnou pachuť, když slyší vystupovat ministry a premiéry, opět mají to nepříjemné déjà vu, když vidí veřejné hony a veřejné linčování našich sportovců, našich umělců a lidí, kteří říkají to, co už se vlastně říkat nesmí. A já těmhle lidem věřím, protože lidi, kteří bojovali za svobodu i před 30 lety a kteří bojují za svobodu i dnes, jsou důvěryhodnější, jsou upřímnější a mají mnohem více co říct, než lidé, kteří řídí a kteří rozkrádají Českou republiku. Dnes tady vystoupí několik skvělých řečníků, kteří vám mají co říct odborně, kteří se mohou vyjadřovat k ekonomice, kteří se mohou vyjadřovat, protože jsou mnohem vzdělanější než já. Já se snažím předat hlavně svou energii a hlavně svou naději. Obrovskou naději vidím, když se podívám před sebe, ale obrovskou naději vidím každý den, když čtu příběhy lidí, když čtu to, jakou chuť mají a jakou mají odhodlání bojovat za to, aby se nám žilo lépe. A proto bych vám dnes chtěl hlavně říct, abychom společně vytrvali a neuhli. Abychom se nejen my, kteří tu stojíme, ale i ti, kteří nás sledují a z různých důvodů dnes nepřijeli, abychom se nebáli nálepek. Pravá změna v každém totalitním režimu, v každé krizi, v každé špatné vládě totiž končí ve chvíli, kdy se občané přestanou bát. My, kteří tu stojíme, a já v to doufám, se dneska nebojíme. Nebo se snad bojíte? Přesto je mezi námi statisíce, možná přes milion občanů, kteří se bojí. Kteří se bojí projevit v práci, kteří se bojí projevit na univerzitě, kteří už nevěří, že je naděje, aby se nám v České republice zase žilo dobře. Ano. Až uvidí naši demonstraci ministr vnitra Rakušan, bude opět říkat ty nehorázné hnoje. Bude se mluvit o proruských dezolátech, bude se mluvit o lhaní, bude se mluvit o extremismu a o nenávisti a možná přijde na stůl do poslanecké sněmovny nějaký zákon nebo nějaká vyhláška, která by nás mohla omezit. Nic z toho, co tihle prolhaní lidé řeknou, nic z toho nemůže změnit důvod ani cíl, který jsme si společně dali.
Žádná jedna jediná demonstrace nemůže tuhle vládu ze dne na den odvolat. Ale vytrvalá práce, to, že se nebudeme bát o svých názorech mluvit, to, že se nebudeme bát scházet, to, že se nebudeme bát spolu ty názory sdílet a jít si za tu věc, tak v dlouhodobém horizontu přivede tuhle vládu pryč ze Strakovy akademie. Protože se jedná o historicky nejhorší vládu, která lže a která cítí, jak nízkou podporu má. Znovu připomenu to číslo. Vládě Petra Fialy důvěřuje 20% občanů. Podobné číslo, 20%, tak zhruba tolik procent měla komunistická strana Československa v prvních svobodných volbách v roce 90. Takhle špatně jsme to dopracovali. Nicméně nemůžeme vinu svádět na lidi, kteří vládu stále podporují a kteří vládu stále mají. Když vidíme v médiích, že stačí říct jednu špatnou věc a můžou vás začít okamžitě perzekuovat, můžou vás začít ponižovat, chovat se k vám jako v luze, když můžou v české televizi z peněz nás všech náš dehonestovat a neustále o nás lhát, není se vůbec čemu divit, že stále existují lidé, kteří vládu podporují. Ale to už bych se jenom opakoval. Chtěl bych vám všem dnes poděkovat za to, že jste tady dorazili. Chtěl bych poděkovat vám všem, že se nebojíte nahlas říkat hodnoty a životní postoje, které jsou naprosto správné. Protože nic víc v našem životě není víc než láska, národ a mír. Nenechme se rozdělit vůbec s nikým. Nenechme se rozdělit nikým, kdo se nás bude snažit rozeštvat. Nedejme na lži a na pomluvy. Řiďme se tím, co vidíme. Řiďme se tím, co je naprosto jasné. Tím, co každý den vidíme kolem sebe. Tou energií, kterou máte všude kolem sebe. Já se na všechny z vás těším, protože cesta k tomu, jak porazit tuhle vládu, je spojování. Každý z vás možná volí úplně jinou politickou stranu než člověk, který stojí vedle vás. Každý má jiné názory na drobné věci. Ale ty hlavní myšlenky, ty hlavní věci, na kterých stojí tahle země, máme všichni společné a proto dokážeme stát vedle sebe. A já si moc přeji a slibuji na tomhle místě, že udělám naprosté maximum pro to, aby to, jak jste se dokázali spojit vy všichni, kteří tady stojíte, tak aby se i takhle spojili všichni politici, kterým jde o národ, abychom to společně dokázali, abychom se nebáli a abychom ve všech dalších volbách vyjádřili velkou červenou kartu pro vládu Petra Fialy. Dneska jsme ve situaci, kterou George Orwell krásně pojmenoval. Válka je mír, otroctví je svoboda a to třetí všichni znáte. Děkuju, že jste přišli, jste úžasní. Přátelé, je skvělé slyšet takového vynikajícího řečníka, který to všechno jasně pojmenoval. A je dvojnásobně skvělé, že patří k mladé generaci, které to není jedno a která bude pracovat dál za náš stát, za naši vlast a za náš národ. Děkujeme, Matěj. Ve vládě sedí zástupci strany, kteří mají v názvu Starostové a nezávislí. O obojím lze velmi, velmi úspěšně pochybovat. A o tom mám větší radost, že tady na pódiu můžu přivítat starostu, který je opravdu starostou, který to nedělá jako politickou kariéru, který to dělá pro nás, pro své občany, zkrátka dobře pro lidi. Starosta obce Kozovítky, pan Otakar Březina.
Ahoj lidi. To je úžasné. Ale není úžasné, jak funguje naše zdravotnictví. Moje 61 letá účetní, která si celý život platila zdravotní pojištění, mě začátkem dubna ráno napsala SMSku. Před chvílí jsem došla od lékařky. Dvě noci jsem pro bolest nespala. Nevím, jak se zkroutit. Poslala mě k ortopédovi. Skříplý nerv, asi od plotýnky. Poslali mě na neurologii. A tam mě řekli, že mě vezmou za 6 týdnů, že mám zkusit rehabilitaci, a tam mě řekli to samé. A víte, co na to starostové? Místo toho, aby bombardovali vlastníka válka, aby sjednal pořádek, tak se mu klaní a za peníze samospráv zřizují ordinace lékařům a stomatologům. Některým starostům nevadí rušení pošt, některým starostům nevadí rušení finančních úřadů, ale nám to vadí. Je čas, aby naše vláda začala konečně pracovat. A pokud nezačne, tak ať odstoupí a v čele s ministrem vnitra Vítem Rakušanem. Ahoj! Pane starosto, děkujeme. Pane starosto, děkujeme za vaše slova. Nyní jsme zde měli přivítat senátorku, vynikající právničku a nezlomnou bojovnici za lidská práva a svobody, paní Janu Zvirte-Gamplovou. Bohužel pro nemoc nemůže být tady dneska s námi, a to proto bych požádal kolegy, aby nám pustili alespoň její pozdrav nám všem. Vážené dámy, vážení pánové, já bych vás chtěla touto formou pozdravit a poděkovat, že jste přijeli na Václavské náměstí ze všech koutů naší krásné země, protože dnes poněkud nečekaně nemohu s vámi být na místě, ale vy víte, že to je v podstatě jedno, protože jako bych tam byla. Bojujeme dnes opět za základní hodnoty, za to moci říkat jiný názor, za to moci říkat pravdu dokonce a zase se s námi, co jak si nejsme takové té přikazované vlně zachází jako s dizidenty. Nebo já bych řekla možná ještě hůř, protože ta slova, která se na naši adresu používají, tak by si ani soudruzi nikdy nedovolili. Taková je doba, začalo to za covidu, pokračuje to dál. A my si to prostě nesmíme nechat líbit. Tato vláda to zoufale neumí. To už není o žádné politice, o žádných politických značkách. To je prostě o výsledcích, o rozhodnutích, o tom, že všude kolem je to jiné než prostě u nás. Bohužel. A svědčí o tom i poslední v podstatě dny. Já bych chtěla říct, že to, že jsme na pódiu, pod pódiem, vůbec nezávisí na tom, zda máme nějakou univerzitu, nebo jakou máme nějakou značku někde. Dokonce to nezávisí ani na tom, v jakém jezdíme autě, jak se nám snaží některá média vnutit. Je to všechno o charakteru, je to o vztahu k této zemi, je to o tom, jak nám na České republice záleží. Proto jsou někteří lidé na pódiu, někteří pod pódiem, řada opozičních skupin, řada lídrů pracuje na úplně jiných platformách.
To znamená, že je to už tady strašná spousta lidí, kteří prostě dokazují, že jim o tuto zemi jde. Jste tady proto i vy, jsme tady proto my. A myslím si, že ta vlna, která sílí, to znamená vlna, která volá potom, aby tato vláda skončila, v podstatě je to otázka pár měsíců, aby se tak stalo. Pokud se tak totiž nestane, tak s touto zemí to nebude zrovna veselé. Co bych ještě řekla? Abychom se nebáli, protože odborníci to spolu se samosprávou na našich obcích a městech zvládnou nějakou dobu, pak přijdou nové volby a zase to budete mít v rukou vy. Já bych chtěla tady ještě jednou poděkovat nejen Jindřichovi za tuto akci, která není rozhodně jednoduchá. Chtěla bych poděkovat všem opozičním skupinám a jejich lídrům, protože jich je opravdu už mnoho a nejedná se jenom o politiku, jsou to spolky, jsou to různá prostě sdružení, kterým není tato země jedno. Bohužel mám pocit, že nejvíce, komu je tato země jedno, je tato vláda. Podle toho jednám, podle toho konám a podle toho, jak si se rozhodují ve svém životě. Protože vy jste dnes na Václavském náměstí, tak mám pocit, že to cítíte stejně. A je to dobře. Držme spolu, nenechme se rozdělovat prostě nějakými malichernými prostě věcmi, protože o to jim jde, abychom se rozdělili a nedrželi spolu. Držme spolu, zvládneme to a já věřím, že i dnešek bude velkým krokem ke změnám. I díky vám, že jste tady. Buďte zdraví, buďme zdraví a mějme hodně sil. Budeme je potřebovat. Děkujeme paní senátorce Hamplové a ještě předtím, než představím dalšího řečníka, jedno organizační opatření. Prosím, ztratil se Denis Tehlík, 12 let. Denisi, přijď pod sochu koně, jsi zde očekáván. Ztracený Denis Tehlík. Kdo by ho neznal? Glosuje a komentuje současné dění, servítky si nebere a všichni ho sledujeme. Dneska máme možnost ho vidět naživo, je zde mezi námi Daniel Sterzík alias Vidlák. Ahoj! Hlásí Vidlák od Strakovky, premiér nám zvednul krovky. Naše země čelí hybridní válce ze strany Ruska. Jedním z jejich nástrojů je připomínání předvolebních sloganů koalice Spolu a jejich účelová konfrontace s realitou. Ano, tou realitou, že i březen se nesl ve znamení nejhoršího deficitu státních financí všech dob. Zadlužovali nás rychlostí 2 miliardy denně. A to mají rekordní výběry daní. Už se stihli pochválit, že zkrotili inflaci, ale radši už neřekli, že ceny potravin zase vzrostly. A tvrdí, že za to můžou čeští zemědělci. Nejspíš ti, kteří likvidují sady, protože jablka musí prodávat tak levně, že se jim pěstování nevyplatí. A Green Dealové příležitosti taky budou. Budete platit ekologickou daň z vaší nemovitosti podle energetických štítků. Vy nemáte moderní pasivní dům? Se divím. Asi jako Pekarová, že každej nemá na iPhone.
tristní situace bude řešena obvyklou metodou odkoukanou z Brusele. Lékem na všechny problémy Evropy je přece více Evropy. A Fialova vláda to posunula na nový level. Lékem na problémy rozpočtu bude více rozpočtu. Prostě vám zruší tu nejnižší sazbu DPH a abyste se nebouřili, tak vám snížejí daň z hazardu. Elektřinu budeme mít samozřejmě dál za německé ceny. A až tam odstaví ty poslední jaderné elektrárny, tak Bůh ví, co se vlastně stane. Že by u nás třeba takovej ministr Hýkela pochopil, že nižší ceny energií znamenají nižší náklady. A nižší náklady znamenají nižší inflaci. A to znamená, že by nemuseli tolik valorizovat důchody. Tak takovou myšlenkovou konstrukci nepobrali. Teda až na tu poslední větu, že nemusí valorizovat důchody. Mír nebude. Buď bude velkolepé vítězství, nebo... Hele, co vlastně bude, když ty válce na Ukrajině nevyhrajeme? Aha, polský prezident Duda to řekl jasně. Konec zlatého věku západu. Takže mír nebude, ale bude pořádný průšvih. Ale víte, co je úplně nejvíc? Oni chystají mobilizační cvičení. Napíšou, že je to mobilizační cvičení. Říkají všude, že je to mobilizační cvičení. Ale klidně nám do očí tvrdí, že to se žádnou skutečnou mobilizací nesouvisí. A takhle si tady žijem. Rozloučím se s vámi ještě jedním veršem. V této těžké době buďme národ sobě a pojďme dohromady. Národ sobě! Národ sobě! Národ sobě! Národ sobě! Národ sobě! Díky! Díky! Byli jste skvělí a mějte se! Je skvělý ve virtuálním prostoru a je úplně nejlepší i naživo. Danieli, děkujem. A nyní mi dovolte, abych mezi námi přivítal skvělého pilota, nejznámějšího vojenského stíhače, předsedu Českého svazu letectví a kamaráda bývalých pilotů RAF, kteří bojovali za naši vlast a pokládali za ní život. Pan Václav Vašek. Dámy a pánové, vážení přátelé, myslím, že tady nejsem na správném místě, protože víceméně všechno už bylo řečeno. A do dneška jsem se zatím nedozvěděl, nikdo mi věrohodně nevysvětlil obsah pojmu dezinformace. A protože to nevím, tak je mi to jedno. A já věřím, že tak jako já i vy znáte, že v našich oficiálních médiích jsou tři druhy zpráv. Pravdivé, pravděpodobné a lživé. Pravdivé bývá datum a pravděpodobná předpověď počasí.
Jak bych začal? Nejlépe od začátku, to, co se stalo zhruba před více než čtvrtstoletím. Tehdejší vláda se rozhodla, že smete z povrchu zeměkoule v té době nejmodernější vojenskou leteckou základnu v Žatci. Nejmodernější, protože byla vybudována pro přijetí a dislokaci letadla MiG-29. Následně minimálně další desetiletí představitelé Ústeckého kraje chodili a prosili, přemlouvali nejrůznější firmy, aby na tom zbořeništi něco vybudovali a aby se tam vůbec něco dělo. Dozajista se shodneme na tom, že všechny války jsou nesmyslné. Před více než rokem, čtvrtstoletí od nesmyslné války na Balkáně, opět v Evropě vznikl nesmyslný vojenský konflikt, tentokrát na Ukrajině. Nejen kvůli tomuto konfliktu, ale i kvůli řízené nelegální imigraci na kontinent, evropská bezpečnostní situace není vůbec nějak růžová, na tom se dozajista shodneme. Konec konců důkazem je to, že náčelník generálního štábu, kde zdobí, tam nás přesvědčuje o tom, že je nutné věnovat pozornost mobilizaci. Pakliže se jedná o vzkříšení dříve perfektně fungujícího, už dlouho, ale zdevastovaného systému doplňování záloh a jejich výcviku, jestliže se to týká braně zdravotnického systému, systému nedotknutelných zásob a branné výchovy, pak bych tomu rozuměl. To mi věřte. Nemálo dlouho jsem byl na vojně. Ale obávám se, že s moudrem Jana Wericha to všechno zase bude jinak a že se to vymkne zdravému selskému rozumu. A v této situaci už je to rok, kdy vláda, aktuální vláda České republiky opět činí zoufalé kroky k likvidaci dalšího vojenského zodolněného letiště v Plzni-Líních. Už poslední a jediné letiště na západ od Prahy chce zlikvidovat v zájmu cizí soukromé firmy a stojí před ní v pozoru. Vláda suverénního státu stojí v pozoru před cizí soukromou firmou. A je jedno, jestli se jmenuje Volkswagen, anebo Sněhurka a sedm trpaslíků. Dokonce tato vláda je odhodlána slovy ministra průmyslu a obchodu vyvlastňovat pozemky, pokud obyvatelé přilehlých obcí nebudou poslouchat. Tato vláda tyto pozemky nechce vyvlastňovat ve prospěch státu, jako například pod budoucí dálnicí, dejme tomu. Ale tato vláda chce tyto pozemky vyvlastňovat ve prospěch cizí soukromé firmy. Co k tomu dodat?
Pokud někdo má rozhodovat o účelnosti a potřebnosti, respektive nepotřebnosti, jakékoliv součásti vojenské letecké infrastruktury a letiště do ní jednoznačně patří, pak to není laik v podobě ministryně obrany. Tím méně ministr dopravy a už vůbec ne ministr průmyslu a obchodu. Jedinou nespochybnitelnou, odborně erudovanou a kompetentní autoritou v tomto státě není nikdo jiný než velitel vzdušných sil Armády České republiky. A na základě jeho kompetentního doporučení vrchní velitel ozbrojených sil a prezident České republiky. Druhé polovině ledna poslední dva kandidáti v rámci přesvědčovacích kampaně před druhým prezidentským kolem voleb 25. ledna byli moderátorem serveru Novinky.cz vyzváni, aby vyjádřili názor k této kauze. Pan Andrej Babiš to označil za podvod. Pan Petr Pavel za bezpečnostní riziko pro Českou republiku. Dnes 7. března už zvolený prezident Petr Pavel přesně stejně definoval tuto kauzu v rozhovoru pro týdeník Respekt. Proto z pověření vedení Českého svazu letectví jsem mu poslal osobní dopis 20. března, jehož součástí je mimo jiné soubor 11 závažných důvodů, proč toto letiště zachovat. Z tohoto místa ho vyzývám, aby veškeré otázky spojené s existencí jakéhokoliv vojenského letiště řešil především s velitelem vzdušných sil Armády České republiky Petrem Čepelkou. Pokud tito dva mužové vezmou v úvahu, že letiště Plzeň-Líně už se za tu dobu, co se Český svaz letectví angažuje v kampani za jeho zachování, stal precedentem pro další vojenská letiště, jejichž likvidace se někomu může zalíbit v budoucnu, jako například Hradčany anebo Milovice, a přesto se k této kauze postaví pasivně, pak tito dva mužové budou právě oni, kteří ponesou do budoucna odpovědnost. Pan prezident Petr Pavel má ideální možnost dodržet slovo, kterým celou předvolební kampaň operoval,
že není vládní kandidát a z pozice vrchního velitele ozbrojených sil v rámci jednání Rady bezpečnosti státu nechť zamezí této zrůdné zvůli vlády postavit se do pozoru před cizí soukromou firmou. Děkuji za pozornost. Říkám si, jak se asi paní Černochové a panu Řehkovi poslouchají taková slova o člověka, který toho tolik pamatuje, tolik ví a přesně ví, o co se jedná. Pane Vašku, děkujeme. A nyní mi dovolte, abych mezi nás pozval choreografa, režiséra, tanečníka a bývalého dlouholetého uměleckého šéfa baletu Národního divadla, pana Petra Zuzku, který pro toto shromáždění, speciálně pro toto shromáždění, složil svou píseň. Petře, pojď. Slyšet kytara? Je slyšet kytara? Jo? Nemám odposlechy. Ještě jednou vám všem přeju krásný odpoledne. Moc vás zdravím. Ahoj! Jsem strašně rád, kolik vás sem znova dorazilo. A pojďme teď ještě jednou pozdravit ty tisíce, desetitisíce, možná i statisíce lidí, kteří sem napříč celou republikou dorazit dneska nemohli, ale jsou s námi a sledují nás online. Ahoj všichni! Když jsem tady stál minule, tak jsem zmiňoval, před 5 týdny zmiňoval jsem, že před sebou vidím nádherný oceán českých lajek a skvělých lidí, kteří pod nimi stojí. A jak tak dohlédnu tam nakonec, mám pocit, že se ten oceán malinko rozvodňuje a že se nám rozlejvá do břehu. To je strašně skvělý. Víte, povodeň tohoto druhu je hrozně pozitivní, protože konec konců příroda potřebuje vodu a tahle země potřebuje lidi jako jste vy. Díky. Jak už bylo řečeno, já vám dneska zahraju úplně novou písničku, která vznikla před několika dny, je skutečně velice čerstvá, tak kdybych náhodou zapomněl text, tak omluvte mě, já se tady podívám a nějak to dáme. A ta písnička je samozřejmě, pojednává o dnešní době, je věnována této demonstraci, ale pochopitelně především je věnována vám všem. A má příznačný a úplně jednoduchý název 2023. Řekni mi, táto, co se stalo, něco se vymklo, zamotalo. 23 let po 3 nulách ve vzduchu chvěje se strach. Můj milej kluku Danieli, pojď se mnou na Václavák v neděli. 23 let po 3 nulách škrtneme sirkou v těch tmách. A temnou noc vyžené slunce, to má být dezinformace. A dvě jsou teď 5,5, táto to tvrdí jen vůl. Řekni mi, synku, milej Dane, odkud si myslíš, že vítr vane? Co roztrhal pravdu na cáry a zemi pokládá na máry? Já nevím, táto, a to mi věř, lidi se perou, jak divá zvěř. Jakoby mizela láska sranda, do školy leze nám propaganda. Ale temnou noc vyžené slunce, to má být dezinformace. A dvě jsou teď 5,5, táto to tvrdí jen vůl. Táto, já vím,
že nemáš doktorát, ale řekni mě prosím, co je dezolát. Nebo chci mír, či nepřítel systému, kdo jsou ti stoupenci extrému. Diagnostika toť staronová, za ní se totiž všechno schová. Jako bych zaslech teď v hrobě kryla, mrtvola se mu zas obrátila, ale temnou noc vyžene slunce, to má být dezinformace. A dvě jsou teď pět a půl, táto to tvrdí jen vůl. Vidíš, můj synku, ty svazáky, co vysílají signál jak majáky. Hamplovou ševčíka svobodu, kde kdo si vystřelí ze zadu. Hele, můj táto, já už mám dost, že válka za humny je svatá ctnost. A naše vlajka prý má být nová, žluto-modro-fialová. Jenže temnou noc vyžene slunce, revoluční evoluce. A dvě budou zas čtyři, stejně jako mušketýři. Kardinál Richelieu, ať si cení zuby, nebudem, chlapče můj, držet huby. Díky. Díky. Tohle je Dan, můj syn. A jestli jste všichni správně pochopili, že je to v podstatě taková, ta písnička je taková metafora našeho dialogu. Víte co? Dneska jsme tu všichni kvůli této republice, kvůli Česku, kvůli naší zemi. Tím pádem jsme tu sami za sebe a pro sebe. Ale myslím, že víme, že nejpodstatnější to je, že jsme tady kvůli našim dětem a našim vnoučatům. Víte, ono se může jednou stát v budoucnu, že nám oni položí otázku a zeptají se nás, co jsme tehdy dělali, co jsme v této době dělali. A já mám strašnou radost, že před sebou vidím možná 100 000 lidí, kteří se nebudou bát odpovídat a kteří nebudou mít problém se jim podívat do očí. Jste skvělí, díky. Myslím, že Petr Zuska dneska mezi nás vnesl jedno historické prvenství, a to je dezinformační píseň. Petře, děkujeme. Je mým potěšením přivítat zde na pódiu skvělého člověka, skromného odborníka a tak otevřeného, až se jeho otevřenost velmi nehodila té politické straně, která si otevřenost a transparentnost vytkla na prapor. A tak se tento člověk nestal ministrem zdravotnictví, ale dnes je mezi námi, je to Ondra Dostál. Dámy a pánové, jednoho krásného dne tato vláda skončí. Dneska je krásně. Dneska by to šlo. Díky moc. Díky moc. Dámy a pánové, dobré odpoledne. Děkuju vám všem, že jste přišli
a dáváte tím najevo, že vám Česká republika není lhostejná. Nikdo z nás tu dnes není pro podporu ruské války. Všichni jsme přišli vyjádřit naši nespokojenost s vládou, já také. Jako právník vám říkám, že je to naprosto systémové, je to demokratické a právě teď je to potřeba. Nenechme si to vymluvit žádnými cenzory, žádnými sprosťáky, kteří ústavu neviděli ani z vlaku. Každý má právo vyjádřit svůj názor. I Olympionik Svoboda, i ta malá skupinka nahoře u muzea, i vy všichni na tomto obrovském fóru. I já. Nenechme si to vzít. Nyní ke zdravotnictví, k mému oboru. Zdravotnictví je řízeno příšerně. Měli jsme v rodině angínu a zkoušeli sehnat antibiotika. Zkoušeli jste to taky, potom víte svoje. Proč ale stále nemáme základní léky? Co nakupuje profesor Válek? Vakcíny na covid za miliardy? Vakcíny, které se vyhodí? Teď k tím dostal i mrazáky? Dobře, ale kde je penicilin? Už od podzimu chybí základní léky a nikdo to neumí vyřešit ve státě, kde občané platí 460 miliard na zdravotnictví. To je na demisi. V demokratických státech se odstupuje i za menší selhání. Tímto zdravím paní kolegyni senátorku Zvěrtek Hamplovou, která patrně taky nesehnala antibiotika. No, co se dá dělat? Jak jsem slíbil, jezdím za vámi do všech regionů na besedy o právech pacientů. Z příběhu. Zdravím posluchačku do Jičína, kterou nutili na veřejné klinice zaplatit sponzorský dar za bezplatnou péči. Jinak by její maminka nedostala kvalitní oční čočku. A to se děje často. Co s tím dělá ministr? Nic. Prý jde o daň za demokracii. Přitom je to podvod. Ministr znalý zákon, aby to pokutoval. Jinde si posluchači našich besed stěžují na nedostupnost péče. Staří praktici a zubaři odcházejí, není se ke komu zaregistrovat. Zdravím na Náchodsko, ale nejen tam. Co s tím udělal ministr za rok a půl ve vládě? Nic. Protlačil novelu pandemického zákona, ale to není náhrada za zajištění dostupnosti péče. Dámy a pánové, pro ty z vás, kteří bydlí u hranic, na Šluknovsku mají u hranic na dohled saskou nemocnici, ale musí jezdit hodinu do Děčína. Proč? Protože hloupé ministerstvo nedokázalo zařídit, aby pojišťovny hradily přeshraniční péči tak, jak jim káže zákon. Přitom by to pomohlo i jinde v příhraničí. Bohužel opět neřešeno. Dámy a pánové. Dámy a pánové, zdravotnictví, veřejné zdravotnictví je krásný stroj, který mění solidárně vybrané miliardy od občanů, daňových poplatníků na zdraví populace, na pomoc těm, kteří to potřebují. Bohužel současná vláda tento stroj neumí obsluhovat a dokonce z něj krade pohonné hmoty, vyskauza dozimetr, která se teď dotkla i VZP. To je velká ostuda. Dámy a pánové, toto fórum asi není úplně na přednášku o reformě zdravotnictví, ale máme pro vás hodnotu za vaše peníze. Zajistíme, abyste za vaše peníze dostali zdravotní péči, praktika, zubaře, lékárníka, základní nemocniční ošetření, tak, jak to má být. Prosím, nebojte se zajímat se o to, co se ve zdravotnictví děje. Máme pro vás návody, jak si právně poradit tam, kde to jde. Někde to jde ale pouze politicky. Proto ještě jednou děkuji, že jste přišli sem. A prosím vás, než předám toto pódium lepším řečníkům z odborů, z parlamentních stran, zapamatujte si prosím dnešní den pro volby v roce 2024 a 2025. Protože toho se neschopná vláda bojí nejvíc. Děkuji a na viděnou.
Moc ještě jednou děkujeme našemu kolegovi Ondrovi Dostálovi. Každý z nás si říká, jak by měl vypadat ten opravdový odborář. Měl by být za psacím stolem, měl by být na plakátech a usmívat se na nás, a nebo by měl být tady dneska s náma a svým jasným břitkým jazykem pojmenovat tak, jak se věci mají. Dovolte, abych přivítal předsedu Asociace samostatných odborů, pana Bohumíra Dufka. Vážení přátelé, všechny vás zdravím a zdravím i ty poslední, kteří stojí vzadu na Václavském náměstí. Jsem velice rád, že jste opět přišli a jasně tak vyjádřili svůj nesouhlas s politikou vlády a parlamentu. Nic se nevyřešilo. Dál zdražují energie, dál rostou ceny potravin, dál se zdražují a chybí léky a zvyšují se životní náklady. A vláda není vůbec schopná cokoliv změnit. Hlavní ekonomický poradce nám radí, aby jsme jezdili nakupovat do zahraničí. To je totální devastace českého hospodářství. Vláda dělá z poctivých pracujících chudáky a z chudáků žebráky. Co je ale nejhorší, že morální hodnoty ustupují a lidé se začínají bát zase říkat pravdu. Podle mě začíná nová totalita. ODS už není pravicovou stranou. Její politika začíná být jedna velká přetvářka, jedna velká rež. Roste klientelismus a populismus. ODS podporuje Green Deal a zelenou zvrhlou ideologii. Berou nám demokracii, berou nám auta, poštu, finanční úřady a nesmíme mluvit. Chudne zdravotnictví a zvyšují se daně. Oni totiž svojí absolutní nečinností likvidují naši životní úroveň. Oni totiž neví, jak mají připravit reformy a jejich planá diskuze jednoznačně ukazuje, že nemají připraveno vůbec nic. Jejich předvolební sliby byla jedna velká lež. Víte, jak to funguje? Požádal jsem premiéra, aby svolal jednání tripartity. Hodil to na Jurečku a na 10 dní odjel. Na minulé demonstraci jsem jasně řekl, že máme ideje, máme plán a hlavně na rozdíl od pětikolky víme, jak na to. Máme návrh. A jednoznačně tady říkám i pro novináře, že není pravda, že nevíme, co s tím. A proto mi dovolte, abych tady řekl pro nás důležité ekonomické návrhy.
je potřeba zaprvé důsledně oddělit od státního rozpočtu důchodový účet. Žádný průběžný systém. Z proklamovaných 80 miliard úspor chceme, aby 40 miliard převedli do důchodového účtu zisky státních podniků, které vybudovaly generace občanů České republiky a které projídají vlády od roku 90. Chceme, aby byly zlikvidovány všechny dotace solárním baronům, kteří tady investovali z celého světa. Proč to říkám? Protože v letech 2010 až 2012 Kalousek rozházel 130 miliard, které byly připraveny na důchodovou reformu. Chceme, aby 40 miliard uspořili jednotlivá ministerstva, aby si také šáhli na to je, když se v rodinách musí šetřit. Neustále slyšíme, že nejsme schopni nic představit. Tak já bych se tady vrátil do roku 2011, kdy jsme oslovili premiéra Nečase, aby zlikvidoval nepotřebná ministerstva. Chtěli jsme sloučení ministerstvem zemědělství a životní úrovně, ministerstva školství a kultury, ministerstva průmyslu a dopravy. Jaký je výsledek? Máme o 3 ministerstva navíc, proto zrušme všechny tyto ministerstva, které jenom čerpají rozpočty z našich daní. My dobře víme, že jsou to ministerstva, která byla zřízena jako koryta pro jejich straníky. Jako symbol z tohoto místa vyzývám politické strany, aby si snížili o 50% příspěvky na poslance. Pro vaši informaci, každý poslanec dostane ze státního rozpočtu do svého budžetu 900 tisíc korun. Za další žádáme, aby církev snížila své restituční nároky, které neustále rostou díky daním, jako gesto dobré vůle na polovic. Pro nás to bude jasný signál, že nejsou jako flanďáci za Rakouska-Uherska. Za další chceme, aby byla zřízena zvláštní daň na vývoz kapitálu z České republiky. Protože je tady spousta firem, které vyvážejí kapitál nebo jsou registrovány v Holandsku nebo v daňových rájích. Stát jim za to nabídne investice do škol, bytů, dálnic, ale i atomových elektráren či chybějící infrastruktury. Je přece nehorázné, aby ředitel obchodní banky řekl veřejně, že nebude platit daně. A proto vyzývám všechny, kdo jsou v této bance, aby se nad tím dobře zamysleli. Pokud jde daň ze zisku, která je jedna z nejmenších, navrhujeme, aby minimálně na 3 roky byla tato daň zvýšena na 23%. Na druhé straně jednoznačně
nechceme, aby se sahalo do současného stanoveného DPH. Víte proč? Protože tím, že neustále rostou daně, platíme výši DPH daleko větší, takže my už odvádíme vyšší daně do státního rozpočtu. Takže nevím, proč bychom měli platit znova ještě vyšší DPH. Zvláštní zpráva našich médií. Jsem připraven veřejně diskutovat tyto návrhy s různými ekonomickými experty, kteří nám přijíždějí ze zahraničí říkat svoje moudra, ale hlavně budovat tady svůj biznis. My se nebudeme vyhýbat žádnému střetu. My si myslíme, že bylo dost snižování životní úrovně. Když nebudou jednání, budou ulice, budou náměstí, budou blokády, budou stávky. Chcete stávky? Chcete generální stávku? Vyzývám všechny občany, kteří s námi jenom trochu cítí. Vyzývám předsedy odborových svazů, vyzývám předsedy odborových organizací, vyzývám odboráře, aby se připravili. Budeme to potřebovat. Kolegové a kolegyně, buďte s námi a my budeme s vámi. Bylo mi ctí tady dneska s vámi být. Tak, tak to má vypadat silný odborářský hlas. Pane Duvku, děkujeme. A nyní mi dovolte, abych mezi nás pozval politika, poslance parlamentu České republiky a člověka, který si do politiky rukavičky nebere. A pokud si rukavičky bere, tak jsou to rukavice boxerské. Pan Jaroslav Foldyna. Dobrý den! Já vás moc zdravím, dobrý den! Vážení moji spoluobčané, Češi, Moravané a Slezané, vážení přátelé, především mě dovolte, abych vám poděkoval, že jste sem přišli, protože není jednoduché po 30 letech v naší zemi jít na protestní demonstraci. Už to začíná být i do jisté míry přítěží a nebezpečné. Tato vláda investuje miliony korun do neziskových organizací, které vás špehují, udávají na sociální síti a dostali jsme se tam, odkud jsme odešli. Přátelé, my začínáme žít v době, kdy lež je prohlášena za pravdu a pravda je označena za zločin. A to nechceme! Přátelé, když si uvědomíme, co tato vláda dělá, položme si společně otázku. Slyšel někdo z vás z úst vládních politiků, jejich poslanců před volbama, že by slibovali, že okradou důchodce? Slyšeli jste to? A přesto to dělají! Slyšel někdo z vás od před volbama, když se prosili o vaše hlasy, když podbízeli se svými mítingy,
Říkali vám, že zlikvidují český průmysl. Slyšeli jste to? Dámy a pánové, po 30 letech slibovali nám, že zavedou cenzuru. Slibovali vám to. A přesto to dělají. Stávající vládní politici a jejich poslanci na předvolebních mítincích nikomu neslibovali, že zavedou cenzuru. A přesto to dělají. Nikdo neslyšel o tom, že nám zvednou energii tolikrát, kolikrát nám ji zvedli. Nikdo neslyšel, že nám budou chtít zavést vodné a stočné, že budou chtít zavést jiné DPH na pivo, že prostě vymačkají z národa, co mohou. O tom byli ticho a teď to na nás všechno vybalili. Dámy a pánové, přeci my nejsme v žádné válce a oni nás do ní tahají. Tahají nás do války. A my jim své děti nedáme. Nedáme jim ani jednoho syna České republiky. Není to naše válka. Jsou to prachy, které v tom jsou. Prachy těch, kteří za mořem si mnou ruce, jak ta hloupá Evropa na to skočila. Už na to přišel i ten Macron. A já jsem přišel nejen proto, abych vám to tady řekl. Vy to totiž všichni víte. Přišli jsme proto, aby to slyšela tato vláda, aby viděla, že na Václaváku jsou tisíce lidí a je potřeba, aby vláda odešla, než tuto zemi zničí. Jediná cesta, která k tomu legálně vede, jsou předčasné volby, které oni ale nikdy nedopustí. Oni připravují v novelu volebního zákona a chtějí korespondenční volby. A to je co? Podvod! Jako všude na světě je to podvod a my ho nechceme. Vystupoval přede mnou tady pán kolega z nezávislých odborů. Víte, aby ten vzkaz měl svoji sílu, měl by tady vystoupit Josef Středula a říct, české odbory vyhlásí generální stávku, pokud vy budete likvidovat českou zemi. Bohužel se to tak neděje. Dámy a pánové, buďme trpěliví, sejdeme se tady ještě jednou v takovém množství, vyzvěme odbory Josefa Středuly, aby jednali za pracující lid a ne za bafuňáře a ať tato vláda zmizne z této země. To je můj vzkaz. Děkuju vám. Děkuju. Pane Foldino, děkujeme. Říká se, že to nejlepší přichází nakonec. To dneska však ani v nejmenším neplatí, protože všichni řečníci byli naprosto skvělí a dokonalí. Ale přesto všechno, kdo by nakonec měl k nám promluvit, než Jindra Reichl. Jindro, pojď sem mezi nás. Dámy a pánové, tohle je ten nejkrásnější pohled, jaký každý občan České republiky může zažít. A já vám za něj děkuju. Je to nádhera, tenhle les český vlajek prostě nemá chybu. Díky moc.
Nikdy by mě nenapadlo, že obyčejný kluk z Hradce Králové tady jednou bude stát a bude mít tu čest být vaším hlasem. Hlasem 100 000 lidí, kteří milují tuhle zemi a nechtějí si už dál nechat plundrovat ze strany vlády fialové bídy. Já vám za to děkuji, je to pro mě obrovská čest. Děkuju. To já děkuju vám, protože naše filozofie není o tom, kdo stojí tady na pódiu, ale kdo stojí pod pódiem. To vy jste hlavní síla v téhle zemi, tak to praví ústava a tak to budeme ctít vždy, když budeme stát před vámi a budeme s vámi jednat. Vy jste občané téhle země a táhle země patří vám. Ta důvěra, kterou ve mě vkládáte, je především obrovským závazkem. A já jsem včera přemítal, jaké poselství na závěr bych vám chtěl říct, protože to, že tahle vláda musí pryč, to je už naprosto jasné. My ale musíme také hledět do budoucnosti. A já jsem si říkal, jestli tady nám vzkaz těm pokryteckým farizejům, kterým víc záleží na tom, jaké mám boty, nebo jakým autem jsem sem přijel, než na tom, co říkám, a nebo těm tisícům a možná 10 000 lidem, kterých jsem potkal na svých cestách po celé České republice, s nimi jsem měl možnost se seznámit a kteří vědí, že bych to auto každý jeden den vyměnil za to, aby tady dnes se mnou mohli stát moje rodiče. Protože to je věc, kterou my prosazujeme. Láska, pozitivita a dobrý vztah ke všem lidem v naší zemi. Nikoli v nenávist a nikoli v pokrytecké odsuzování každého s jiným názorem. Já vám za to strašně moc děkuju, že jste tuhle lekci České republice dnes dali. Dnes zde stojím právě jenom díky svým rodičům. Protože oni mi vštěpovali od malička jednu hlavní zásadu, že pokud vidím nespravedlnost, pokud vidím lež, tak je moje povinností se proti ní postavit. A že je moje povinností dát všechny svoje schopnosti ve prospěch těch, ke kterým osud nebyl tak štědrý jako ke mně. A proto vnímám, že pokud je v této zemi důchodce, který si musí vybrat, jestli si koupí léky nebo potraviny, tak chudnu i já. Pokud je tady někdo, komu není dopřáno právo na spravedlivý proces, tak je újma i na mých právech. A dokonce, pokud je tady někdo, kdo se bojí říct svůj vlastní názor kvůli strachu z toho, že bude dehonestován nebo že přijde o svůj práci, tak jsem to i já, kdo je umlčován. Příkoří, které se děje mému bližnímu, je i moje příkoří. Empatie, solidarita a láska je naše cesta vpřed. Já jsem sem dnes přišel, abych se postavil za všechny důchodce v této zemi, za všechny matky samoživitelky, za všechny lidi, kteří pracují svýma rukama a neměli tolik štěstí, aby ve svých mladých letech vystudovali nějakou pseudo-univerzitu a dnes popíjeli ve své korporátní kanceláři frappé s kelímku Starbucks. Tihle lidé jsou pro mě důležití a já jsem připraven být jejím hlasem a děkuji vám za to, že jste mi dali tu možnost jim být. Tihle lidé mají také právo žít svůj sen. Žít v zemi, která je zemí samostatnou a svrchovanou,
kde se nerozhoduje o jejím osudu v Pekingu, v Moskvě, ale ani v Bruselu, ani ve Washingtonu. Zemi, která má dostatek sebevědomí a odhodlání jít svojí vlastní cestou, protože pokud budeme následovat cesty ostatních, tak dojdeme tam, kam chtějí dojít oni. Pouze země sebevědomá a suverénní má dostatek odvahy vyjít vlastní cestou k vlastnímu cíli. A to je přesně to, co my chceme dokázat. Pojďme vlastní cestou a nenechme dále být to, aby naše země byla vazalem Bruselu nebo Washingtonu. Já to odmítám. Česká republika se musí spravovat České republice. Kategoricky odmítám, že by se jednalo o postup nebo postoj, který je sobecký, který je nepartnerský vůči ostatním státům, které kolem nás žijí na evropském kontinentu. Naopak jsem přesvědčen, že je to povinnost vůči našim předkům a že je to odpovědnost vůči našim dětem, abychom tohoto cíle dosáhli. A co je tím cílem? Žít v zemi, kde politici neberou svůj post jako pašalík, kde mohou 4 roky řádit a plundrovat tuhle zem a přihrávat kšefty svým blízkým, svým loutkovodičům, kteří je do těch postů dostali. Že tito politici ponesou plnou odpovědnost za škodu, kterou působí na majetku České republiky, na majetku vás, občanů téhle země. Žít v zemi, která neadoruje válku. Byl tady zmíněn George Orwell. George Orwell kdysi řekl, že války nejsou vedeny proto, aby byly vyhrány, ale aby byly udržovány, aby lidé dál žili ve strachu a neměli možnost svobodně přemýšlet a následovat své cíle, ke kterým by se upínali v době míru. Tohle je to, čeho jsou ty vlády vědomy, a proto se snaží válku za každou cenu udržovat dál. A právě proto jsme tady za tím cílem, aby se nám podařilo dosáhnout toho, že my válku v žádném případě nechceme a že jsme připraveni se postavit za mír na našem kontinentu. Jedině mírové řešení a mírové jednání je to správné. To, co řekl George Orwell, platí o všech válkách. A o té na Ukrajině to platí dvojnásob. Světové velmoci hrají partii šachů na šachovnici zvané svět, kdy Ukrajina je jenom jedno jediné políčko, o které se teď momentálně perou. A to poslední, na čem jim závisí a na čem jim záleží, jsou obyčejné životy obyčejných Ukrajinců a Rusů, kteří tam umírají denně po stovkách. Jedině mír je řešení tohoto konfliktu a já odmítám jakýmkoliv způsobem přispívat k tomu, aby mohl pokračovat dál. Je to naše povinnost z hlediska humanitní tradice naší země. Je to povinnost, abychom se nebáli jasně a nahlas říct, že my chceme mír. Chceme žít v zemi, která není mopslíkem Bruselu, který vyskočí na povel paní von der Leyenové a pana Timmermanse, kdykoliv si to usmyslí. Ale zemí, která je připravena jasně říct, že bude zavádět pouze ty zákony a přijímat pouze ty předpisy, které budou v zájmu občanů České republiky a nikoli v zájmu bruselského sekretariátu a jejich byrokratů. V žádném případě tohle nedopustíme. Jedině zájmy českého občanů na prvním místě. Fantasmagorické plány Světového ekonomického fóra od Klause Schwaba
musí zemřít první den, kdy doputují do České republiky. Nemají tady co dělat a my je naprosto odmítáme. Chceme žít v zemi, která je spravedlivá, která měří rovným metrem všem, kde nejsou trestány drobné rozkrádačky, zatímco monstrozní tunely jsou zametány pod kobereček. Kde není možné, aby člověk, který vyzve ve svém facebookovém videu k tomu, aby byli politici naházeni do Vltavy, dostane 5,5 let, zatímco jiný člověk, který řekne, že Češi by potřebovali válku, že by potřebovali, aby byly jejich ženy a děti podřezány, dál chodí na svobodě. Pavel Novotný patří za mříže. Chceme žít v zemi, kde spravedlnost měří stejným metrem těm, kteří nosí na svém oblečení symboly Wagnerovy skupiny, jako těm, kteří se promenádují v centru našeho hlavního města s prapory pluku Azov a s prapory Pravého sektoru. Spravedlnost musí zavřít oči a musí měřit všem stejně. Chceme žít v zemi, kde se děti ve školách neučí, co si mají myslet, ale jak mají myslet. Chceme žít v zemi, kde má každý občan právo platit českou korunou. Chceme žít v zemi, kde má každý občan právo platit v hotovosti. Chceme žít v zemi, kde má každý občan právo žít offline, pokud se proto rozhodne. A chceme žít v zemi, kde má každý občan právo odmítnout výkon branné povinnosti, pokud není napadena Česká republika. Chceme žít v zemi, kde nevládne jenom peníze, moc a média, kde vládne slušnost, mravnost, morálka a láska, dámy a pánové. To je naše cesta pro Českou republiku. Vím, že se jedná o strašně těžkou cestu, protože proti sobě máme mocné přátele, respektive nepřátele, kteří se jenom tváří jako naši přátelé, ale ve skutečnosti se snaží, aby elity, na které jsou navázány média, politici a veškerá finanční moc na tomhle světě, mohli ovládat nás, svobodné občany téhle zemi. Ale já za sebe vám slibuji, že udělám všechno, co je v mých silách, abych tento stav nikdy nedopustil. Čínský filozof Lao Tzu kdysi řekl, že je lepší zapálit byt jen jedinou svíčku, než celý život proklínat temnotu. Já vám děkuji, že jste sem dnes dorazili ze všech koutů České republiky. Vím, že mnoho z vás cestovalo i několik hodin proto, abyste tuhle svíčku dnes zapálili. A já jsem přesvědčen, že z této svíčky vznikne plamen, kteří tito lidé, kteří stojí proti nám, už nebudou schopni uhasit, že to bude plamen, který rozetne temnotu lží a nenávisti a že to bude plamen, který vrátí Českou republiku do rukou jejich občanů. Ať žije naše vlast, ať žije Česká republika. Moc vám děkuji, že jste dneska přišli, jste úžasní. Děkuji moc.
Dámy a pánové, tohle je ten nejkrásnější pohled opravdu na světě. Já vám za něj ze srdce děkuju. Myslím, že jsme dnes udělali další krok na té naší cestě, o kterou všichni tak moc usilujeme. Je to opravdu překrásný pocit a já vám slibuji, že budu připraven se za vás být, seč mi budou moje síly stačit. Vaše důvěra mě nesmírně zavazuje a neexistují slova, kterým bych vám mohl vyjádřit, jak moc si vážím a jak moc pro mě znamená. Jste úžasní a mám pro vás jenom jedno jediné, svoji hlubokou poklonu a obrovský respekt. Moc vám děkuju za to, že jste dneska přišli. Nesmírně si to vážím, jste úžasní. To o vás jde. Vy jste tady v první řadě, vy jste na prvním místě. Tahle republika patří vám. Díky moc. Ať je naše vlast, ať je Česká republika. Děkuju. Děkuju vám moc krát a já teď předám slovo ještě na závěr Petrovi Vackovi, abychom si společně zaspívali tu nejkrásnější píseň, kterou známe, tu, kterou nám právě dali naši předci, abychom si u toho uvědomili, že je to právě naše povinnost se za tuhle zem postavit, protože oni museli obětovat ještě mnohem víc, než jsme museli obětovat my. Je to naše povinnost vůči nim a je to naše odpovědnost vůči našim dětem, které snad všichni milujeme z celého našeho srdce. Moc vám za to děkuju, dáme si hymnu a poté už se vypravíme pochodem k úřadu vlády, kde vytvoříme živý lidský řetěz proti fialové bídě. Moc vám děkuju, že jste dneska přišli, obrovsky si to vážím, děkuju moc. Jste připraveni zpívat? Kde domov můj, kde domov můj? Voda hučí po lučinách, bory šumí po skví se jara květ, zemský raj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká. Nad Tatrou sá blízká hromy divobiju, nad Tatrou sá blízká hromy divobiju. Zastavme sa, bratia, veď sa ony stratia, Slováci ožijú. Zastavme sa, bratia, veď sa ony stratia, Slováci ožijú. Ste úžasní. Tohle je parta lidí, která má úplně stejný zájem jako vy,
která chce žít v zemi, na kterou bude právem hrdá, která bude pracovat pro vás, pro naše občany. Nesmírně si vážíme vaší náklonnosti, vaší podpory a pojďte s námi, půjdeme na pochod Prahou, ať celá země vidí, že to myslíme vážně. Děkuju moc!